A čus lidi, já jsem Jirka z nás u dalšího videa. Omlouvám se, že teďka fakt jako videa nevycházely. Nestíhám škola. Pak do toho furt kamarádi. Do toho hokej. Hezký 4-4 tábor. Takže hokej, do toho fotbal, do toho škola, do toho kamarádi. Furt něco slyším, takže jako hlásím se jenom, že jsem naživu a že jsem se na to nevykašlal. Ale prostě jako chci říct od té doby, co nejsem na Xbox partyně s Vencou neboli Papuskin 1, 2, 3, tak mám fakt jako chuť víc a víc natáčet. Ale dneska jsem byl naházený. Jsem se před půl hodinou vrátil, protože jako po prvním poločase jsme si nechali dát 12-7, ty vole. A pak jsme dali na 12-8, co to je, ty vole. Teďka už to bude možná, vole, 19-8 pro ně, pro ty Rumunky, vole. A hlavně je blbý, že tady ten nejdůležitější zápas České republiky. Že hrajem doma o pohár. A pokud jako to holky dneska neubojujete, tak nemáme pohár. Proto tam je dneska i pan primátor Jan Paparega na tom zápase. A ten bude předávat pak holkám, když vyhrajou DHK Baník Most, tak bude předávat vítězný šek na 50 tisíc nebo 60 teď se to navýšilo, nevím. Ale myslím, že bude předávat obrovitánský vítězný šek, což holky z toho šeku, tak těch 60 nebo 50 tisíc z toho můžou dostat. A můžou to narvat do dalšího vylepšení. A my máme nový osvětlení, máme tam, když začíná zápas, tak tam šlehají plameny. Ty šlehací plameny, jak má Kladno, má to Sparta, a nevím, kdo další. A myslím, že jenom Kladno a Sparta, nikdo jiný to nemá. Protože oni vždycky holky, když teďka nastupovali, tak nastupovali nějakýma dveřma. A normálně dým z těch dveří. Protože nesli ty ohně, že jo? Tak to úplně zadýmilo, ty vole, ten vchod. Takže oni probíhali jenom tím dýmem. Takže jako atmosféra super na DHK Baníček Most. Ale fakt jako ten výsledek za ten první poločas je sere, no. Jako po prvním poločasi si já 12-8, ty vole. Tak to je jako, to je ostuda. V tak důležitém zápase. Tam přišlo plno ropáků od nás z Litvínova. Vlajkaři z Litvínova tam byli. Byl tam Honza Ptáček, byl tam Beruška, Berušku snad známe všichni, neboli největší šílenec, vole, z Litvínova. To Beruška, ten bude napsanej, vole. Prostě jako největší hokejová legenda fanouškovská. Protože on běžel na zápas HC Verva Litvínov, tak sám běžel do Drážďan, pěšky, ty vole. Bez chlastů, jenom s vodou.
pak jel naspátek s fanouškama vlakem. Takže jako dneska jsem ho opět potkal Berušku. A taky. Prý podáme si pivo. Říkám s tebou ne, Beruško. A pak tam přišel další fanoušek. Jindra, nebo Jindřich, myslím, nějak tak. Nebo Jarda. Pokud ne, kámo, zde hokevaní kumos, tak tě ale, kámo, zdravím. Jsem si tam sednul k ním, že jo, do kotle. Prej, chceš pivo? Kam ne, nechci pivo. Prej, pojď, dáme jenom jedno. Kam, co tady točej? Prej, mosecký kahánek. Říkám, fuj, to nechci. Takže... asi tak, no. Takže jo, lidi, já se s vámi loučím a dávejte lajky, odběry, komentáře a čus.